Tak když chodí muži s tou malou, menší velikostí, chodí oni nebo manželky? Jako teda s nima, takhle jsem to myslel. Chodí oni, ale říkají, že manželka není spokojená. Manželka je nespokojená. Hmm. A ještě bychom trošku jako se pohybovali technicky. Co znamená malý? Já vaše zkušenosti si vás neptám, mě to zajímá odborně. Vždycky si vzpomenu, když je taková ta akce v České televizi 30 moc nebo nemoc. No, ne, tak 30 je, či ty mi říkaj, když to je průměr. Ne. Průměrně 15,24. Jako, v který oblast? Centimetru. No to jsem pochopil, ale v který zemi? Počkejte, a to je evropský, světový, český. To mi teda v tom případě řekněte, jak si tak... Pod tou dolní mezí jsou Asiati a nad dolní jsou, teda nad horní mezí jsou Černoši. Takže jsme jak si stojíme, doslova? Jsme jak uprostřed? Stojíme si poměrně slušně. Slušně? Si nemáte snad dokonce líp než Slováci. Tady někde majitel klubu Slovák? Okolik? Pardon. Okolik? No, pár milimetrů, nevím. Pardon. Tak to je dobrý, tu máme větší. No takže, dobře, tak 13,5. Ale zahambují nás Maďaři. Jo? Okolik nám dávají? Centimetr to je. Centimetr? Ne, zde to je Maďarska. Fíha? Žádný balaton letos. No, to teda opravdu... Počkejte, dobře, takže 13,5 je průměr. Tam, když přijde... No 15. 15 je průměr. A to, když... Záleží na tom, kdo to měříš, jo. No taky v jakém stavu, že jo? Právě. No? No, paní doktorka, kde by chodila, je to různý, než když půjde muž, že jo? Já jsem bakalářka. Počkejte, jakože doktor a doktorka to měří jinak? No jasně. Jo. No. K jakomu je lepší? Podle toho, kolik chcete mít, kolik jaký chcete mít výsledek. No? Jaký chci mít výsledek? Nejlepší. Tak, asi doktorka, ne? Asi doktorka. Jsem si to myslel. No počkejte, když za vámi chodí, tak s jakou velikostí? Co ty muži považují za, že to je malý? Všechno. Každý přijde s tím, že je to malý. Jo. No. A jaký? Nezažil jsem za 18 let praxe nikoho, kdo by řekl, že je to velký. To neděláte. Nestřiháte. To nestřihám. Takže přijde člověk, který podle vašich názorů a podle českého průměru je nadprůměr a stejně říká, ještě aspoň manželce to nestačí. Manželce to nestačí. To je případ pro psychologa, že jo? No jasně. Nebo pro jinou partnerku. Nebo. No, to je lehčí možná. No počkejte, no a jak se to dá prodloužit teda? No, mám těch slabých 25, chtěl bych ho něco víc, tak... Pokud nejste Maďar. Pokud nejste. No právě. Jsem z Maďarska a cítím se méně cenej. No dá se, ale je to trošku problém, že jsou samozřejmě operace takzvané prodlužující, anebo operace zesilující. Nejsem říkal, že to chci delší. Delší. Prodloužit se dá buď tím, že se nařízne takový závěs, který je v podbřišku, nebo drží penis u břicha, vlastně u kosti, ale to se prodlouží o 1 cm maximálně. Nebrat. To je málo. Málo. Jak to bylo, to nemá cenu? No a nebo se to dá udělat takovou plastikou kůže v podbřišku, ale to je tak 1,5 cm. To je zbytečný, že jo? No a nebo jsou takový ty felčařiny, které jsou na internetu, a to si dovolím říct, že jsou to felčařiny, které nabízejí mužům takový ty natahovátka. No. Čiže ty natahovátku jsem ještě neviděl. Jak vypadá natahovátko? Natahovátko funguje tak, jako v 50. letech v Sovětském svazu, bývalém Sovětském svazu, navrhovali takovou klec podobnou, delší, větší. Že ty víš, co to máš na krku? Symboliku zase. Kde si ten muž teda ten penis vytahoval a dosahoval větších rozměrů tím, že měl v té kleci natažený ten penis, nosil tu klec denně několik hodin nebo celý den a tím vytahováním postupným, tak jako si ty africký ženy vytahují ten krk, tak toho měl dosáhnout. No. A dosáhnul?
Nevím. Já když tak můžu zapůjčit klec. Můžeš, já to zkoušet nebudu. No a nicméně dneska a tak to asi není funkční. Za několik tisíc nebo desítek tisíc prostě ze silikonu, není to z drátu a ze dřeva, ale ze silikonu. To je ten vývoj za těch 70 let. Tak. Takže místo toho... V tom jsme pokročili. Jo, místo železní klece? No je to prostě upínák a muž si každý den nasadí ten silikonový natahovák a jde do práce, večer si ho sundá a dokonce existují na internetu kalkulačky, tak jako jsou hypoteční kalkulačky, kde se vypočítáte, kolik vás to bude stát, tak tam se vypočítáte teda vstupní data, výstupní data a jak dlouho to máte nosit a kolik měsíců. Že? A to se jakoby protahuje a nehubne to? Si představu, když vezmu žvejkačku, znáte to, tak natahujete a pak uprostřed je nitka. To je právě, když to nosíte. Když to nosíte 9 měsíců a denně 20 hodin, tak to může asi tak skončit. No. 9 měsíců? To je Maďar na druhou potom. Vy jste mi říkal a i ukazoval, že k vám chodí i, jak to říct, no, že tu a tam něco zabloudí, do toho penisu, co náhodně, tam... Náhodou něco. Náhodou na něco sednou, no. To se stává taky často? Naštěstí taky ne, no. Tak sednou na kuličkový ložisko, který s tím skončí na penisu, nebo na ocelový kroužek, který nejde sundat. Nebo na 40-centimetrový řetíze z magnetických kuliček. Moment. To si... Abych se nesmál, já jsem to jenom viděl. V rámci přípravy pořadu jsem to i zkoušel, ale... Počkejte, chcete říct, že a to dělají ty lidi, ale proč? To není už kvůli manželce, ne? Hele, miláčku, jestli tam... To dělají kvůli sobě. Kvůli sobě, jakože to je nějaký... Asi je to hezký. Hezký. Příjemný. Příjemný. Hmm. 40 cm magnetických kulišek. No, to tam strkal po jedný, že? Ale dohromady to dalo 40. A myslel, že to vytáhne, ale ta magnetická síla byla větší než... Teda... To je asi to nejlepší, co jste tam viděl zatím? Ne, jsou i lepší. No tak pochmelte se. To kuličkový ložisko na tom penisu. Kuličkový ložisko, už se představuju, penis. Mm-hmm. A na toto, na vlík a? No ten penis oteče a nejde to dolů. Že? A? Tak nevíte, koho máte volat. Zámečníka z nemocnice? Hasiče? Počkejte, tady s tímám přišel pacient a říká, pane doktore, někoho zavolejte. No. A vy jste řešili, jestli hasič, zámečník, vrátnej? Pacient nechtěl hasiče, protože to by musel platit, že, ten výjezd. To chápu. Takže jste zavolali... Sehnali jsme velký nůžky. Jako takový, jak se s nima stříhají ty drátěný ploty? Tak. Dopadlo to dobře. Dopadlo to dobře? Strefili jste se. No to jsme odborníci. Na to jste odborníci. No a ještě nějaký... Ještě něco jste objevil? Vy čekáte na toho slepíše. No, tak. Já vám... Ne, protože to mělo být překvapení. I mě jste tím překvapil, slepíš. Já říkám, slepím, ale cos, ale jak slepíš? Had. No vím, jak had. Kudy myslíte? Přestává myslet. Močovou trubicí, no. Asi to taky bylo příjemné, já si to nedokážu představit. Jste mě úplně... Slyšíme se, slepíš? Jo. Vidíte, já chápu, jak tam člověk dostane po jedné 40 cm magnetických kuliček. To já ne, teda. No ne! Technicky... To je jednoduchý. Kuličku přesvědčíte, ale jak přesvědčíte toho slepíše? Vy tě slepej.